Pánové, dobrý večer. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání HC Vítkovice Ridera, HC Energie Karlovy Vary. Vítám na ní oba dva trenéry. Za hosty z Karlových Varů pana Tomáše Marišku, za domácí pana Ladislava Svozila a poprosím pana Marišku o zhodnocení zápasu jako prvního. Pane Marišku, prosím. Tak já jsem za naše mužstvo hodně rád, že jsme dokázali tohleto těžké utkání s velmi kvalitním soupeřem zvládnout. Myslím si, že už v předchozích utkáních ta naše hra nebyla vůbec špatná, ale nedařilo se nám teď ty zápasy dotahovat do bodového zisku a to jsme potřebovali zlomit a dneska bylo na tom mužstvu od začátku vidět, že proto chce udělat maximum a nechat na tom ledě úplně všechno. Byť v té první třetině si myslím, že na obou stranách byla dost velká nervozita na hokejkách, tak ta bojovnost z naší strany tam byla. Ve druhé třetině si myslím, že jsme zlepšili pohyb, vytvářeli jsme si šance. Možná jsme mohli vytěžit i trošku víc než to jednobrankové vedení, ale díky výborně obráněným oslabením dneska tam ty hráči zaslouží dneska velký kredit a dobrýmu výkonu Filipa Novotního vzadu odvážíme 3 body a z nulou vzadu ještě to je pro nás 100% velmi pozitivní. Děkuji, pane Maruško. Prosím pana Svozila o zápasu. No tak, my jsme samozřejmě věděli, že nás nečeká lehký soupeř, že je to bruslivý bojovný mužstvo, který nenadarmo v první půlce sezony bylo skoro až na špici nebo v úplné špičce. Dneska to prokázali, nedali nám vůbec prostor. To skóre z těch předešlých dvou utkání 2-13 je dost tristní a dneska se nám nepodařilo dát gól, i když myslím si, že hlavně ze začátku utkání to bylo vyrovnané. Měli jsme tam nějaké příležitosti dvakrát za zápas přesilovku 5-3, jednou krátkou, jednou pak delší. Šance tam byla, ale to už bylo za stavu 2-0. Myslím si, že rozhodující byl ten první gól, kdy Vary chytli, jak se říká, ještě svěží dech, ještě prostě byli důraznější, byli, potom si začali věřit a proměnili dva rychlé protiútoky a bylo prakticky po zápase. Nás to hrozně zase naopak od soupeře mrzí, protože my musíme sbírat ty bodíky, víme tu situaci, víme, jaká je tabulka a dnes jsme samozřejmě 3 body ztratili a je to hold těžký pro nás. Nelze upřít snaha, ale prostě Vary nás předčili opravdu v té hře bez puku a nic nám nedovolili. Děkuji panu Svozilovi za zhodnocení a poprosím o dotazy, pokud nějaké jsou. Nikdo. Nic. Tak vám děkuji. Děkuji vám trenérům. Přeji vám hezký zbytek večera.